Tady zastavíme, ještě nezávodíme, teprve se srocujeme na startovní rož. Ještě ne, tady je start a tady je cíl. A vyletujeme, dámy a pánové, bylo startováno. Vidět, že někomu se práší za kočárem, někdo to vzal pomalu a důkladně. Spojíme s Hurlíkem, taky běhali 100 metrů s plánkem citrónu kolem krku, aby na trati neprsili. Startovní číslo je naprosto jasné, 3 jedničky 5, toto je vítězka, dámy a pánové, obrovský potest, Eva Severánová! A přijde, super! Vítám! Tak, Erik to potvrdil, super, a tady je souboj o druhé místo. Vypadá, že to je druhé místo, protože je chlap. Jonáši, Jonáš je chvíli, Jonáš na co chvíli. Výborný. A to je možná naši síly, ale toto je finish, toto je sprint, toto je pecka neskutečná, Tomáš Mažer. Přátelé, neskutečně nerozvrácející závod, mám odhodný náspol. A jenom já. Pojďte, pojďte, pojďte. Ne, ne. Taky, to mi pán, pojďte na zpěstičku sakrát. Tome, Alexis, Julie, Amélie, Lucie. Třetí a první je Jirka, druhá kola. Na druhém místě tady Julča, na třetím Amélka. Bravo to, děti, kluci, kategorie 5 i 6 letí. Máme tři hodně Martin Pozorský, Michal Hrazdíjak a tady na výtězku hoď!
Lukci, Zedinu, Lukci, Lukci. Tady byl tím tady pozor, opatrně, opatrně. Opatrně, dneska po startu. Tady dokázal přetavit třetí místo na konec druhé. Toto brát to vypadá, že cílová a respektive startovní rovinka z pražského se je to v první, je ve druhém závodě. Letošní sezóny je vítězkou Karolina Černá. Druhé místo a druhá pozice pražská Sparta. Zuzana Krouková na třetí do místě ještě má. Ano, odstartováno. Opět to počáteční věcný zvířený trak. Pozor na to, opatrně. Důležitý tady vidět. A jak to dopadá tam v tom davu? Nesu pozor, tam se nám to zašpuntovalo. Ale to tak je obvyklé. Vypadá to, že jsme se vyhnuli nějakého kárdovci desítek metrů. Žáci jedna, Adam Radáč. Teď 40 bodů samozřejmě pražského závodu, znamená Kristof Král na druhé místě, třetí pozice pro Filipa Hrubě. A tady se boduje, to je naše pětí. Patrik Lenger, Pavel Kuláček a Petr Zeller. Je to závodu, zase na pětí a vzhůru prosím směrem kupředu. I tentokrát jsme se snad vyhnuli nějaké úkoly v karambolu. Vítězka úvodního závodu v Praze stejně tak se přináší vítězství i do Jihomoravské metropole. Tady startovní číslo 403, členka rytoklubu Prachatice. Jela Lichtonová. Nicméně startovní číslo 402 na třetí místě, Kateřina Hlaníková. A nastartováno kufry kopejí. Prach se zvedá. Opatrně odstartováno. A přátelé, pokud to jen trošku je možné, užívejte. Tak, prach se rozvířil, jak to dopadlo, vypadá to, že jsme bez karambolu. Navázal rozložením sil Filip Sabec, jedno gratulé! Na druhém místě, stejně jako před 14 dny, Filip Adastra Sokol Vojtěž. Stejné pořadí, no a třetí místo Ohio Jakub Alvadry, který se posunul směrem vzhůru. Čtvrté místo, stejně jako Tak vygratulujeme, vyšili
Děkujeme panu Markovi, děkujeme